No, jako musím, že jo. No, jako tak já stejně budu muset nabírat svatoše v Brně, takže to je v pohodě, jako. Já někdy teď, že dneska my máme poslední den lítání, zítra já snad bude freestyle, pokud nebude chcát, a teoreticky v sobotu pojedu domů, jako když všechno bude jako vycházet, nebo v sobotu nebo v neděli nad ránem, jo, pojedu domů, když bude všechno vycházet, jo. Takže teoreticky bych měl být v neděli doma, všechno připravit si a připravit sebe a na to, že spolu se do spíčený práce, vole, a dělat sračky do Prahy, ty vole. No a já nevím, já si musím vymyslet, v kolik pojedem, protože a mě Honzovi neříkej, že tě nebudu nabírat po cestě, vysr se na mě, čuráka. Jo. Ne. No já vím, že budeme nabírat za to všechno, bohužel. Čuráka. To jsou sračky, no ty no. No jako ty mě to, ale tady to se jde, Honza nás, jako tohle to se nedělo, to se děje prostě až teď, když ho tam Honza začal házet dvě klacky pod nohy. Když se zase vrátil, jakože udělá, že se vrátil, ty vole. Do teďka se tady takový do sračky neděli, vole. Martin vždycky napsal, jestli prostě můžu, nemůžu, vole, nebo něco, vole, jsme se dohodli vždycky na místě. Ale tohle to, co dělá Honza, mě sere. Jako extrémně. No jako... Jako tady vždycky přijde a teď se jako vrátí s velkou pompou, jako zapomene, co se to teďka tady dělo, jak ta jednotka funguje a bude z nás dělat bigoše, nebo jako, já nevím, jako, co se přemýšlí tím, že takhle se chová. Jako sorry, ale tímhle tím stylem jako vody do všichni. Zůstanu tam jenom Peťa Orálek, protože vole. Tam je, no tak tam jediný co, takže že to je jediný co, no kolik tam budete, tři? No tak to stejně napít, no jasně no, tak to je kravina jak posledně, že jo. To je pičus prostě, no vystarujeme s tím. Ale víš co, jak já ve čtvrtek už potřebuji v úterý odjít do Francie, no ve středu ráno. Takže já to ve čtvrtek zase nemůžu do té Bechyně, já nevím co tam je za píčovinu, že tam chtějí natáčet něco. Je to aspoň pro veřejnost, nebo je to vole bojáci zase? Bohovně. A nám, že tam Peťa Orálek jde líst, ne? Bez tak. No, že ten čtvrtek se dá, ten čtvrtek, když tak někoho se dá se na někdo jiný. Dělal vertikálu nahoru, víš, to znamená, jak vždycky ten, jak si vždycky ta vrtule překonává ten gyroskopický moment, tak je nejvíc účná. Jak vždycky změní. No, vím, no, to bude mistrovství juniorů. V tápoze. Teď jsem to, no. Tak v klidu, tady jsme zničili čtyři letadla, buď v klidu. Ne, naštěstí ne, jedno mě si udělali polibek vrtulema na zemi. Pokud se jist nestalo, naštěstí jenom mortal motorik do generálky, vrtule kompletní. U jednoho odešlo, zlomilo se prostě křídílko vevnitř, takže nemůže lítat. A u čtvrtýho vyskočila těsnění na klice, když jsem ho vystřelil. Takže je docela taky sranda tady, ty jo. No. Plus se nám tři dobrovolníci dosekali na skutr. Docela solidně, ty jo, úplně jsem začal strahofáčovaný, ty jo. Naštěstí to vypadá, že žádný zlomeniny, jenom dřeniny a naraženiny a co umlácí. Naštěstí na skutek nejezdím, protože vím, že to je sebe vražda, ty jo. Hrozně nebezpečné. Je tady sranda. Jako víc, co mám, tak já se nebudu.
jestli by teda ten svítek chtěl obejít nějak jinak a s tím, že prostě, jestli by se to postarát o ten víkend. Já to spojil třeba ze dvou ze tří záběrů, protože to bude hrozně dlouhý. No, ne. Já fakt miluji, když se ti do práce, lidi se tomu vůbec nerozumějí, fakt že jo. Je vidět, že Honza dlouho nebo jde na natáčení a neudělal to kompletně. Jsem ti říkal to vtorku, jak byl s náma v Praze, vole, a kompletně to tady postaral. Pak mu na dlouhou dobu sklaplo, víš? Protože ještě to celý posral. Jasný, ale v pohodě. Dobrý, tak já ještě to mám jednou s Honzou, jestli by to teda takhle šlo udělat, že by se teda ten víkend vzal ty a že ten vítra se nějak prostě vyřeší. Hele, víš co, my to reálně vidíme, jaký tak to je, jenže Honza evidentně má v hlavě naklasáno poslední. Poslední už jako půl roku, skoro rok mě to mrdá, no, myslím si tak od konce minulého roku, jak jsem na ten kurz francouzštiny. Tam to jako sere, no. Víš co, jako hele, mě by to bylo, hele, jako chopil bych, kde bych prostě ty vole, tady co na to dobu sral, jako, jako pro cash ty vole. Ale víš co, já na každou sračku ke mně pošlu, ty vole. Já jsem prostě o těch sračkách, ale on mi pak to ani nevrátí, jako tím, že by mi prostě řekl, hele, dobrý, tak já to nějak vymyslím. Víš co? A jsem na ty vojenské hudby je fakt sračka, to je práce na hodinu, přijde tam, jestli teda v pátek už to začíná oficiálně, tak v pátek se budu tam přijet na každý den na hodinu a je to hotový. No, protože oni to chtějí podle mě jako teasery, no. Jo. Za to vysral, no, klasika, známe ho. A odjel si do Mali, vole, dělat sračky, že jo. Fakt? Hlavně já jsem tak jako tady ten týden úplně jako v chillu, víš co, víceméně vole, jenom spím, mím, sedím, vole, tady a natáčím. A úplně jsem byl v zenu, víš co, úplně jako pohodička, vole, úsměvy, joky, ty vole, najednou konečně jsem byl, ty vole, vyklidněný, úplně na topinex, vole. A dneska mi Honza zavolá a už jsme se nasrali. Fakt, vole. No jako nasral mě, víš co, já si, jako ještě mě zavolá v pátek, kdyby mi jenom napsal SMSku, hele, že po něj někam jedu, tak řekl, no, ale mě byl úplně zase s takovým stylem, ale jak byl rozhodně už od tebe, tak nebyl asi nevím. Tak já musím tím jednou zavolat do noci s ním, jestli teda by to nešlo teda ještě nějak udělat. No a jo, prosím tě, ještě jedna věc, kolik vyjedeme do té Prahy, on se mě ptal, kolik jsme vyjeli do té Prahy, tak jako přemýšlím, jak to udělat, protože tam to bude... Ve tři, vole. No, po třetí nějak hodin. Že tu do auta, auto si přepravím, ale jenom pak ráno sednu do auta, ale já čau. Protože to jinak nemá smysl. No a asi ve tři, ale mu napíšu, protože od potřetí prostě výjezd. Od tří mě, když nám dá opéčku, ať nám ho dá aspoň, nevím, do 8 do večera. Že to tak bude, já to vidím, že to tak bude, myslím.
tam prostě budeme minimálně, vole, 4 hodiny určitě. A ještě než pojedeme zpátky, než vás vyhodím, tak minimálně do 8, možná do 9. A teď,